Takže nazdar lidi, já bych vás teď chtěl přijít o nové videa. Tentokrát jsem se rozhodl natočit takový info ohledně patche 162, jelikož je na internetu mraky videí, mraky informací ohledně toho patche, tak nechci přímo natáčet video z té serveru, protože na to se můžete podívat na jiná videa. Takže já o tom jenom se o tom budu jako bavit, co je nového, co se chystá, a teď momentálně se chystám nafarmit nějaký vstupy na do, jak se to jmenuje ten úkol, do tady do tohle toho, ten klíč, ty klíče chci sbírat, protože bude vlastně získatelný nový plášť, který se bude právě dát získat tady v této síně spojenectví. Takže já jdu farmit nějaký ty nepřátelé ve sféře plamenů, jo. Už mám úkol vzitej, takže jenom se tam portnu. Uvidíme, udělám si jich třeba 5 nebo 10, uvidíme. A zkusím to jako zabíjet, potom patchi, jestli to bude padat nebo nebude, takže uvidíme. Ten plášť ani nevím, jestli bych ho nosil, protože je tam... přišel bych vlastně o Dragon set, což samozřejmě nechci. Ale tak do sbírky se hodí určitě, a taková výzva. Sférák, hele, hnedka. Každopádně je nový bonusko, vlastně za ty výpadky, co byly v poslední době, co to si asi mohli všimnout, takže to docela nešlapalo, ten Drakensang jak měl. Takže je nový kód, myslím, že tam je 3 dny premium, tady ta letá lahvička. Vlastně na 5 elixírů a 300 redky, jo, což je úplně vtipná odměna prostě za to, jak jí byli s tím sraní a kolik lidí to prostě nešlo. Takže to mám, to premko skáče automaticky, jo, jak jsem říkal, na 3 dny, automaticky skočí do inventáře, takže se můžete na chvilku, můžete si to schovat, ale neschoval bych to na dlouho, protože samozřejmě všichni víme, že jak to tady funguje v téhle hře. Aby vám nepropadlo a pak jste neměli prostě smůlu. Takže si zabijeme. Ty vole, další sférák, what the fuck. Takže se tady trochu vyzabijeme. Psal jsem na Facebook, jestli by měl někdo zájem točit se mnou videa, takhle mluvený, abych nemluvil tady sám jako retard. A uvidíme. Dante, vlastně z facebookové stránky Drakensang Online, CZSKA, tak jsme se, on taky vlastně točí nějaký let's play, tak jsme se dohodli, že to zkusíme, tak uvidíme, jestli se dáme nějak dohromady, jestli nám vyjde to nějak časově, aby jsme něco zkusili natočit a jestli nám to bude nějak klapat. Myslím si, že je to určitě lepší ve dvou, protože přece jenom takhle tady máte sami za sebou, ale takhle prostě ve dvou to bude přece jenom lepší. Tak uvidíme. Hele, Heredru drop, tak tam jdu. Že si skočíme. No a teď kde ho mám, ty vole. Tady? Jo. Takže to tam ještě portnem. Budeme nějakou legošku. Bude tam vlastně nové odměny u Gnoba. A ty odměny jako totální sračka prostě, aby tam byly náhodný, jak všichni moc dobře víte, protože tam si koupíte za drakeny nějakou sračku a z toho vám může vypadnout prostě náhodný něco, jo, takže koupíte si za 3500 balíček na tři části dračího setu a prostě vám vypadne jenom jedna náhodná, jo, takže prostě úplný bullshit. To samý, tam jsou nějaký kostýmy, tak myslím, že 1500 drakenů, prostě drahý to je kráva, nic to nedává. Dále tam teda přibyla vedlejší zbraň k třídám, to znamená štít pro vara, štít pro trpaslíka, štít pro maga a toulec pro rangera. A jako pro rangery opět sračka prostě, jo. Myslím, že tam přidávalo, že pokud zasáhnete s tady tou sítí někoho, nebo pastí, teď nevím, tak se vám zregeneruje 50 bodů, nebo 50%, já teď nevím, koncentrace, jo, což je zase další sračka.
Takže look je k ničemu, toulec je k ničemu, zatímco tak jako se jako lidem líbí je uvára ten štít, jo, ten vypadá celá zajímavě. Dále jsou tam pak nějaký premium je vylepšený, že budete dostávat ne 100 temných, ale 200 temných. Je tam ne 100% zvýšených těch znalostí. To už tady nemám, protože už jsem samozřejmě jsem na 50. A je tam 200%, jo, takže dvakrát tolik. Kocky, ty budou pravděpodobně padat asi taky povíce, nebo bude tam taky nějaká zmínka ohledně tohle toho, takže tam budou taky možná padat častěji. Já kde mu rozsekat, smrda. Krátký luk, to si začí do prdele, jak ty dlouhé luky. Děkuji za pozvání. Tak a jdeme zpátky na ty plameny. Uvidíme, kolik na farmě vstupu, kolik toho stihnu. Plánu tak kolem těch pěti, no. Nevím, dneska, já vždycky to udělám tak, že za jeden den udělám jeden vstup, já se tady si nebudu mrdat, ty vole. Samozřejmě Heredurův set jsem odložil, protože mě přijde naprosto zbytečný. Takže na ten kašlu. A jak jsme mi psali, tak jsem se díval na to Shadowovo video a zjistil jsem, jak jsme mi tam psali, že prostě má nějakou pauzu, no. Nevím, jestli z jakého důvodu, ale... Výborně, už mám 100. Takže nafarmím těch 400 a půjdem si to odevzdat, jo? Tak, už se blížím, mám 400. Takže si to jdem odevzdat. Temné údolí, čup. Nazdar ty pičo, zadavatel, cítím jako posvátné ohně znovu, blablabla, dej mi to. Tak, super. Co mám dalšího? Ní. Teďka mám... Kde to mám? Opalové svatyni. OK. Takže mám první. Kaž, kde to je? Tady. Takže se takhle schovám. Ale prostě ještě jeden luk. Sračka. Takže tak, takže tohle by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, cokoliv. Budu jedině rád, když prostě to budete nějak komentovat a budete dávat najevo, že se vám to líbí, že chcete další videa. Nezapomeňte samozřejmě se mít rádi a čus bus.